Cestování městskou hromadnou dopravou s dětským kočárkem je snadné. Má ale svá pravidla, která je dobré znát. Na zastávce je vhodné stát před příjezdem vozidla přibližně v místě, kde předpokládáme umístění dveří, do kterých chceme nastupovat a jsou pro nástup s kočárkem určené. Při příjezdu autobusu nebo trolejbusu je potřeba dát znamení řidiči. Nastupujeme tedy s vědomím řidiče a do dveří k tomu určených, označených na vnější straně symbolem kočárku. Do vozu vyjíždí nejprve kočárek, a to vždy popředu. Kočárek umístěte ideálně v pozici s minimálním manévrováním po nástupu. Zabrzděte jej a dle možností zajistěte proti nenadálému pohybu. Pokud je to možné, sklopte madlo kočárku, aby co nejméně vyčnívalo do prostoru. Před příjezdem do zastávky je třeba dát znamení řidiči příslušným tlačítkem pro výstup s kočárkem. Pak už jen zbývá se připravit k výstupu. Nejprve vystupuje cestující a s kočárkem vyjíždí pozadu. Přeprava dětského kočárku se v Hradci Králové nespoplatňuje. Přejeme vám příjemné cestování s vozy dopravního podniku města Hradce Králové.